Sorry, že tento diel Horror Weeku vychádza neskôr, ale ochorela som, počuť to na mojom hlase a nebola som schopná strihať. Čaute, som Clarissa a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dnes tu mám zázračného hostia. Ahoj, ja mám proste rado, že hrajem tady tohleto. Ja som bol nabejtený, že budem hrať Minecraft. A najednou hrajem tohle. No, to je Minecraft, vidíš tie pixely, proste tu je kocka. Jo, tu je kocka. Už mě neoklamaj. Jako sú dve veci, co nenávidím. Z toho jedna je smejteři a ta druhá sú horory. To je zaujímavé, bude to, content. To... OK, takže musíme sa rozhodnúť. To bude hrať. Ty. Já chci nejdřív vidět, jak ta hra funguje a pak do toho půjdu já. Takže to ani já nevím, ale. Dobré, takže máme to takto krásně lobičko. Samozřejmě Emily wants to play. Tu hororovku ani já nepoznám, v životě jsem ji nehrala, takže ideme to všetci zjistit. Tu je baterka. Oh. My jsme si zobrali baterku, let's go! Mega. To je super. To je tak promakaná hra. Znechala zapnutý jumpscary? Ano, budu jumpscary, to je sranda. Zarem srdčím hru, praj moc. Pravým tlačítkom sa kliká na tieto veci. Dobre, new game. Poďme, susedia už tak vedia, lebo každý deň som to točila ako Horror Week a... That was crazy part, I'm exhaust. Proč by si niekto dával niečo takového na zeď? Akože toto neviem, toto je akože umelecký diel. To je... To som aj keď sa zobudím ráno. Ja za chvíľku jdu domů, jakože počkej, ja nechci noční Prahou jít. O môj bože, tak to je tak odporný. Co to bylo? Dnes se to pohlo? Někdo to po mně hodil? Co? Kam? Jsme teprve začali! Dobré, I'm so sleepy. Dobrý, on je prostě ospalý ve pohodě. Budí se tak. Prostě po nějaký party. Tak to určitě po party. Dobré, tu mám mapu. Já se strašně bojím. Jesus. I don't feel like washing the dishes, takže je unavený a nechce. Super, tak půjde... Ne, tam... Idem do tejto tmavé miestnosti. Počkej, skús najít baterku niekde, prosím. Ja sa vždy zľaknem, keď niečo vezme. Ale teď tam nešlápla. Počkej, je tu mužka. Niekto to po mne hádže, halo. Dá sa to niekde že čupnúť? Shift, cetro... Nie, ja tu iba chodím. Šprintujem. O môj bože. Ten šprint je hrozný. Dobre, ideme tam, víťa. Ideme tam. To je všechno? Ja sa bojím. Shit. Já nevím, kam jdu. Tam můžeš něco piknout. A nic nevidím. Hej, hej! My musíme něco udělat. Fakt nemáme umít to nádobí. Dělej něco. No. O můj bože! My jsme ještě nic neudělali a už se třeba reálně teďka fakt bojím. Co jsem já čítala na internete, vraj tu budou nějaké bábíky. A úplně příklad. Musíme vědět, jak se k ním správat. Takže například, okay. K té bábíke můžeme jít len vtedy, když bude zasnuté světlo. Ak nebude zasnuté světlo, skočí na nás a máme jumpscare. Nevím, jak to zjistím, že co mají radí a co ne. Každopádně bábíka to žádná nie. Haló? My musíme nějak... Aha! Shit! Já se extrémně bojím. Jdeme se... Oh shit. Fuj! O můj bože! Fuj! On brak E.T. To je úplně E.T. reálně. Fakt! To je E.T. E.T. z 90. Ne z 90. Z 19. storočia nejako. Yes. Fakt. Čo, my jsme žena? A my jsme muž. Ok, dobré. Teď, hej, teď imagine, kdyby se ten obraz třeba pohol. Žmurkla. O můj čau. Bože. Proč by si tohle někdo dával do bytu? To je fakt odporný. Yeah. Tak kouka, my tu fakt nevíme, čo robiť. Ah, my bad. Jde nice. Si pospať. Pojde. Ne. Nemůžeš. Nie, chod spať. Nejhorší čas to může být. Však. Dám alarm. A jdem spát znova. Jo, já bych šel spát znovu. I need to shower. Tři ráno. Musíš se osprchovat. Musíš jít do práce, však jsou tři ráno. Co to bylo za zvuk? A to je televízia, bože. To sa netreba bať. Čo, to sú iba pixely? Jasne, to sú len pixely. To sa netreba také to bať. Čo? Oh. Zase ten obraz. Tam, tele ten tam byl? Ne! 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 O můj... Hey. Ideme si dať, on to vôbec nerieši, že bola u neho nejaká hracia skrinka, on sa ide osprchovať. Protože hrací skrinka proste do kúpeľny patrí asi, akože, nebo to je úplne normálne. Voda je kinda gross, voda je trošku špinavá, ale používam viac mydla. Úžasné bývanie, to fakt. To je super. Tma, super.
Tam ten obraz. Ty obrazy jsou zatím nejvíc děsivý tady. Ta skřínka zmizela? Počkej, kde jsem dal? A to jsou moje klíče. Je. Ta skřínka tam není. Fakt? A my vůbec nečítáme ty titulky, co jsou tam dole, ale dostali jsme klíče od Alta. Teď má jít mít nádobí. Jo. Takže, teď to já nevím, jestli je dobrý nápad, teď jsi říkala, že má být zhasnuto. Nevím, jestli to požil jako příklad. Oj bože. Nechceš si to zobrat? Ne. Pojď ty si chlap. Já koukám na obezku, že to je méně strašidelný. Úplně ignor. On běží za námi. Mama. Ne. Ne. Drž hubu. Ne ty, on. Já vím. Pojď úplně ignor. Ignoruj to, umy. Ignoruj otravné děcko. O můj, a ty máš ještě takový repráky, prostě strašně hlasitý, úplně takový, že má pak pocit, že to tady se prostě děje. Fakt, jo. No. Ještě, že to hrajem s tebou, já bych se na ně prežila, hej. A tak ty máš větší zkušenosti z hororu, já to pak nezvládám. Nemůžu jít ani do kina na horor prostě. Fakt. Vůbec, já mám trauma z dětství. Tam je něco dalšího. Let her in. Počkej, to je mucha. Jesus, kdybys teďka šáhla ten monitor a tohle by si třeba setřela, tak já bych utíkal. Já bych tamhle tím oknem. To je okno, že jo? Utekla. Můžeme jít k němu? Můžeme se ho zpýtat, že... Víťa, mně se ti páčí. Tu máš míčky. Nice. Milo, ráda ti to dám. Ahoj! Ahoj! Yo, what's up, bro? Čo robí v mojom dome? Ono to zmizelo! On odešel! Fakt! Oh, bože. Ty kok, to jsi nebyla, ty žena. Tu je děvča! Ne! Já se fakt jako bojím teďka reálně. Koukej na OBS, ono to je menší ten obraz. Okay. Tak... Ono se to přiblížilo! Ne? Nevím. Ne. Já mám pocit, že bychom někam měli jít. Já se strašně bojím. Já jsem si myslela, že toto se přiblížilo, že toto je jeho hlava. Ok, I can live forever. Kámo, máš před sebou random člověka. Nemůžeš teď do práce. V svojom dome. Ovládáš klavesicu, já ovládám myšku. Ok. Pozrame se na OBSko. To jsou věk, kdy ti na právě říká, o toho já. To bude jumpscare. Jak to víš? Já se bojím. Už jsme strašný pusís, ale... Počkej, to je někoho tvár? Ne, to je... To musí být nějaké blbé pojistky. Ne, já teď nebudu vypínat po... Krýko! Pojita v této hře? Já nevím. Zase jsme se zobudili, čo máme robiť? Dobré, shut the fuck up. Třeba vypnout... Tiško. Já mám takový pocit, že my jsme neměli jít k ní. Fakt? Vyzkoušáme to? Nebudu to... Ty kok... Ideme se osprchovat. Úplný ignor. Úplně ignorujeme nějakou hrací skřínku, co se mi prostě objevila v koupelně, protože to je normální úplně. Nechápem, jako to ten člověk může tak ignorovat. Já to nechápu, to bro. To podle mě je na to, aby tě to vytočilo, chápeš? No. To není možné. Jak by bylo na intraku, tak chápeš, že ho nový spolubydlící. Jo, tak úplně... jako by to neřešíš, že jo. Bože můj, já tak nenávidím horory, ty vole. A proč to zrkadlo je čierne? Ta voda? Fuj. Jako tímhle tě moc se sprchoval, jo? Jako je to, jo. Je to v pohodě. To je nějaké léčivé bahno, víš? Už by někdo obetřil. Cos? On tam... On tu už není? Ne, já myslím, že to bylo někde tamhle, ne? Jo. Tam? Ideme tam? Já nevím. Proč tak brzga podlaha? Ne, to byl on. To on brzgal. Určitě. Proč? Já nevím. Proč mě brzgáš? Jdeme tam, jolo. To je sakra, kto? To je... Ale tatko! Proč tam je? Můžete vypadat pojistky. Kámo, někdo se ti houpe na židli. U těba doma, proč teď jsi... řešíš nádobí? Ahoj, klaune. Mama. Tohle je creepy. Ideme umírat. Akože toto nám káže hra. Hello. A co teď? Nemůžeme jít teraz hore? Předtím jsme išli za tou Emily. Nechceš si to dát teraz tým? Já to celý čas ovládám. Pojď, chlape, já se fakt bojím, jako. O to lepší, o to je to dobré. Mama. On je tu, chlapec.
A jsme... Ne. Tak něco udělej! Ne. Prosím! Ne. Five Nights at Freddy's, let's go! Se bojím, to se fakt bojím. Ne! Ne, ne, ne! Kde je on, je pri našom uchu? On je pryč. On zmizel. On zmizel. Išel jsem sprchovat možno. Kámo, tohle já nemůžu točit horory prostě. Ani pryč! Satan, choď pryč! Ale choď už pryč! A kupelna. Jediný světlý místo. Ty zmrt. OK, I can live forward. Ale kámo! On to nerieši! On to vôbec nerieši! Proste! A robím hlavne hluk po celom dome, pretože stúpem na tieto hovadiny. Robíš si zo mňa prdol, že ty tam... Ty vole, proste nemusíš! A len typek, ktorý spravuje tie poistky, že... Okay. Že vieš čo, vypnem to. Ale mne to teď nezajímá, protože já jdu do práce ve 3 fucking ráno. Shut the fuck up! Ja nie som tvoja mama! Čo sú to za zvuky, halo, to ja už... práve vôbec neviem. Ten obraz? Jesus! To je hrozné, fuj! Ja nemôžu proste. Ty... To je tá Emily. Není! Kde je, vidíš ju? Ne. Proč tam furt něco běhá? Čau! Objavili sme nový... Proč je tady ten... My jsme v menu? Nebylo tohoto menu? Ne, to bylo Teďka se něco stane. Ne, my se musíme pohnout. Ty se pohla? Jako pohla. Myši? Jako, jo, trošku. Aha. Takže jako, ale... Jesus. Kam, mě to nebaví. Já to nebudem hrát, prosím. Fuj, ale ten radar je hrozný. No, a slyšela Samsung alarm, to je ještě horší. To je jako by... Pustíme si hudbu počas sprchovania. Na čo PTK? Nejaký, chápeš, alebo nejaký reper. Jak jsem jako malej, jak jsem u tenhle tým prostě jako malej mohl usnout, já to nechápu. To váže? Já myslím, že by to 100% museli pouštět. To byla plechovka do konce. Proč se to... Proč to dělá ještě větší zvuky než předtím kdykoliv dělalo? Už to nesou kľúče. Co sná? Nebylko, zobuď sa! Čo mi tu robíš v dome? Jemu to jedno. Dám mu euro a nech vypadne, nech si kúpi tú vodku. Nech sa uživí sám. Jemu 50 euro, dej mu všechno, ale až napríč. Ty dveře sa otevřel teďka. Tam je ten pán. A to on sa hombe. To preto sú tie zvuky. Co sná? Čau, randoma. Čau, tati. Ne! Tak toto. Tohle... Obrazy. Můj bože. Ty vole! Ne. Ne, tak toto nebudem. Já nemůžu. Let her in. Pusť ho dovnútra. Alebo prostě ideme si dát nějakou sváču. Proč? Čo to je? Tohle je docela cool. Toto vyzerá byť jako Bunny Stars. Jo, to je Inside. To budou ty cereály. Yes. Třeba Granny mi dává větší smysl. No, a to vyzerá jak Granny trochu, taká sa mladá. Dobrý večer. Tu sa vypínajú poistky. Proč ty zvuky? Komu ďakujem, že to za mňa komentuješ, lebo ja som úplne... O môj... Prečo ma to boostlo? Aha, povie nám, aby sme išli do práce. Toto je východ, ale teraz tieto dvere nepotrebujem. Čo tu budem robiť? Budem tu stať. To robí na schváli táto hra. Akože, halo, kto mi tu vypína svetlo, kto je tak drzý? Hej, a jako nepřijde mu to ani trochu jako divný. Nie, on hľadá kľúče od auta. On proste hľadá kľúče od auta, ale to, že se mu tady proste, že tady má bordel všude a jako niekto mu tady random lítá, je mu to úplne jedno. Ale... Co to? I'm a pickle rig! No vôbec netrapí, že takto je stolička. On to vôbec nedá tu. Hej. E.T. Hi, E.T. Ježiš, ty si jedna. Ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo, určite dajte like. Vôbec nevieme, o čo išlo v tejto hre, ale plne sme boli noobovia. Ale fakt, táto hra nedáva zmysel. Nedáva zmysel, je fakt creepy. Jakoby, co víc môže byť creepy, než ve 3 ráno chodíš po byte plnej odpadku, kde všude nieco vrže, máš tam rúzný postavy, co môže byť víc strašidelnýho. Jako, to je strašné. Jako, už mne víc nenapadá nic strašidelnejšího. Takže tak, ok, takže ak sa vám videjko páčilo, určite dajte like, dajte odber Vitovi a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Takže ahojte. Čau.